vamos a la pista a huellar coco. Přátelé, dlouho jsme se neviděli a o to rád vás zdravím z mé nové kanceláře. Jak jste si mohli všimnout, během 2 roků bylo u nás spoustu změn. Ty změny byly tak veliké, že málo kdo si toho nevšiml. Změny probíhaly nejenom novou etiketou, ale celým novým myšlením našeho vinařství. Změnili jsme se od základu, působíme jako mladé, svěží vinařství a na závěr jsme si naši celé přeměny dali největší dárek, a to naše nové vinařství, které budeme mít 15. srpna otevřeno. Nehledejte nás v Rakvicích, ale v Zaječí, v našem novém vinařském areálu, který nám umožňuje spoustu nových a nových věcí. Máme zde skladovací kapacity, můžeme spoustu a spoustu vín nechat zrát v kvalitních sudech a pro vás, jako pro zákazníky, vám nabídnout širší škálu našich výrobků. Nejenom, že máme nové prostory, ale poprvé v historii máme vinárnu a degustační zónu pro naše zákazníky. Máme sklep s kapacitou 80 osob a vinárnu, kde se vejde až 30 hostů. A připravujeme pro vás vinotéku s vinným barem a samozřejmě s krásnou terasou a ještě s krásnějším výhledem na Pálavu. Všechno, co jsme tu postavili, můžete vidět i vy 15. srpna při dní otevřených dveří, na kterým se bude stříhat slavnostní páska a o které nebudou chybět z muzikálu Adam's Family. Srdečně vás zvu, přijďte!